Představujeme vám bioklimatickou pergolu artózy, jedinou pergolu, která se vám přizpůsobí a ochrání vás před všemi živly. Nejprve se podíváme, jak si pergola artózy poradí s vodou. Střešní část pergul je složená z pohyblivých lamel s úhlem naklopení až do 130 stupňů. Mezi lamelami je těsnění, díky kterému při uzavření lamel vytvoříte za běžných podmínek nepropusnou plochu a na terase tak budete moci pobývat i během deště. Pergola je vyspádovaná a voda je odváděna integrovaným odtokovým kanálkem jednou nebo dvěma nohami pryč. Lamely tak zůstávají z vnitřní strany pergoly suché. Stejně tak i terasa pod nimi. Málo kdy prší jen kolmo a proto je dobré využít i skrínové rolety, které udrží prostor pod pergolou v suchu i v případě deště z boční strany. Co s mokrou skrínovou roletou? Jednoduše ji můžete zatáhnout do boxu a nechat usušit až později na slunci. Roleta je z technické tkaniny s impregnací, takže v mokru neplesniví. Boční skrýnové rolety nám zajistí pohodu i při větrném počasí. Díky zipovému mechanismu rolety vydrží i ve větru 65 až 70 km za hodinu. Naše větrné čidlo má nastavitelnou intenzitu od 10 do 65 km za hodinu. Takže i při nastavení dolní hranice můžeme být v klidu, protože vydrží až dvojnásobek. Především během párních letních dní se nám nejvíce projeví bioklimatická funkce – Prostor pod pergolou může být až 30 metrů čtverečních a díky rozdělení střechy na dvě sekce a skřínovým roletám můžeme vytvořit zónu pro opalování a zároveň i pro relax ve stínu. Pokud necháme střešní lamely pootočené a skřínové rolety povytažené, docílíme výměny horkého vzduchu za čerstvý studený. Otočné lamely umožní cirkulaci vzduchu a jsou velkou výhodou oproti pevné střeše ze skla nebo polikarbonátu. Ta funguje jako skleník a ohřátý vzduch nemá kudy odcházet pryč. Když si venku užíváme pohody, jsme rádi za soukromí. Skrínové rolety nám tak skvěle poslouží jako clona do ulice, odstínění od okolních zahrad nebo před pohledy sousedů. Látka rolet je tkaná speciální technologií, díky které nestratíme přehled nad děním okolo, ale z venkovní strany pod pergolu vidět nepůjde. Pergola i skrínové rolety nás také ochrání před hmyzem a částečně zvládnou pohltit i hluk. Pokud jste rádi venku i během zimních měsíců, díky pergole a skrínovým roletám získáte k domu jednu místnost navíc. Pergola artózy má nosnost 90 až 116 kg na metr čtvereční a proto bez problému unese i sněhovou nadílku. Pokud byste očekávali velkou sněhovou průtrž, doporučujeme střešní lamely nechat otevřené kolmo k zemi, aby sníh propadával na terasu. Pergolu jde doplnit integrovaným LED osvětlením, které můžeme plynule měnit a ovlivnit tak jeho intenzitu od intimního osvětlení až po party mode. Artozy je navíc absolutně bezúdržbová, není potřeba ji natírat, impregnovat ani promazávat. Na údržbu nám stačí voda, hadice, vapka nebo klidně i jen kyblík a hadra.